Tak dobrý večer. Co se týká toho zápasu, tak je vidět, že už se to blíží playoff a už to má ty parametry, co se týká nasazení soubojů, rychlosti. Z naší strany tam se klukům nedá nic vytknout, makali, šli do toho. Jediný, v čem si myslíme, že soupeř pak získal dneska 3 body, to byl důraz před brankovým prostoru a efektivita zakončení. To nám prostě ještě chybí, na to musíme zapracovat. Ale co se týká toho nasazení a to, tak si myslím, že to je to, co nám chybělo v těch domácích zápasech a od toho se musíme teď odrazit a věřím, že v dalších zápasech to bude lepší a lepší. Tak já souhlasím tady se srdcem, že už to bylo hodně bojovné, že opravdu ten vrchol sezóny se blíží. Slavě má mladé bojovné hráče a samozřejmě ty souboje nás stály hodně sil. Konečně jsme dali branky z předbrankového prostoru. Samozřejmě mohlo jich být i víc, ale i Slavia měla svoje šance. Nás podržel Ondra Bláha v těch chvílích, kdy to bylo o góla, takže určitě podal dobrý výkon, ale i naši kluci si myslím, že do toho šli a byl to celkově bojovný zápas. Myslím si, že se divákům líbil.